Tady je takový obdélníček přítlačný na síťku proti hmyzu do vzduchotechniky, odsávání z koupelny. Je to nějaký obdélníkový, myslím, že z Hornbachu, oni to tam nemají, originál to tam není. Nebo jsem to jiné nenašel, tak jsem si to nakreslil za 10 minut, asi 50-minutový tisk. Jo, úplně jednoduchá věc. Pak tady předělávám ještě venkovní, kde samozřejmě tady na tohle z toho skrz přechodku s kulatou na ten obdelník není žádná průchodka, nebo ona průchodka je, ale stojí 450 Kč, říkám, jste se zbláznili. Takže mám to takhle. Prostě průchodka, je jednoduchý, jelo to sice nějaké 4 hodiny, ale sedí to tam. Jo, šup. Paráda, sedí. Lapikem zalepím. Vyřešený. Další věc, jednoduchá věc. Pokud umíte kreslit v nějakým grafickým programu, můžete si dát, co chcete, z té tiskárnu.